Dobrý den, drazí přátelé. Dnes budeme opět hovořit s váženým Igorem Michajlovičem Danilovem. Dobrý den. Igore Michajloviči, o čem bych s vámi dnes chtěla popovídat? Realita, z ní se člověk setkává v každodenním životě, ho nevždy těší. A skutečně lidé mají v životě spoustu problémů, zklamání v životě, velmi mnoho různých konfliktů nebo obtížných situací ve vztazích s příbuznými a přáteli, a někdy je prostě život tento trojrozměrný, tak šedný a natolik nudný. A pokud mluvíme o vyhlídkách do budoucna, ani ty někdy nejsou radostné. A proto se lidé odmítají touto realitou zabývat. Přičem se zachraňují útěkem. Otázkou je, kam utíkají. A často utíkají k fantazírování. A v současném světě. Tento útěk a taková forma úniku už nabyly natolik masového rozsahu, že no, věci říkají, že v podstatě už mají charakter takové skryté epidemie. Říkají, že snít neškodí. Je tomu skutečně tak. A já bych si chtěla promluvit o tom, zda jsou. Nebezpečné myšlenkové obrazy a představy v naší hlavě. Protože jedna věc je, když si člověk, řekněme, jen představuje jako nějaký plán, modeluje něco, co pak realizuje tady v životě, tvůrčí práci a tak dále. Většinou se však lidé ve svých představách dostanou na nějaká místa, kde nikdy nebyly, kde mají schopnosti, které nikdy mít nebudou. Jak se k tomu stavět? Kdy se toto snění stává patologickým? No, téma je opravdu, řekl bych, velmi vážné, ať už se zdá jakkoliv směšné. Nejprve bych chtěl říct, říkáš, že spousta lidí je zapojena do těchto her vědomí, vytváření alternativních, alternativních realit v pravém slova smyslu. Ale ve skutečnosti, a tady jsou čísla děsivá, prakticky 100 populace se zabývá tím, že si vytváří alternativní reality ve své hlavě. U některých procesy přetrvávají, vytvářejí si téměř skutečný svět ve své hlavě, virtuální, ale pro ně skutečný, a takových lidí je hodně, ale. Existují takové epizodické, krátké fantazie, kterých se člověk jakoby účastní, něco řeší, je hlavní postavou a tak dále. Někteří mohou mít námitky, zejména ti, kteří jsou spojeni s psychiatrií, psychologií nebo ti, kteří se prostě považují za takové odborníky v oblasti psychologie. V tom smyslu, že takovým sněním se zabývají převážně lidé, kteří prostě nedosáhli něčeho v životě. A aby si kompenzovali svou realitu, začnou fantazírovat a vytvářet si takovou alternativní realitu, ve které něco mohou a něco dělají. Takže, přátelé, ve skutečnosti to zdaleka není tak. Dokonce i mocní tohoto světa, oni fantazírují ještě více. Pokud se Řekněme tak, nižší vrstvy naší společnosti věnují fantazím. Tyto bývají spíše krátkodobé, víte, takové epizodické, týkají se toho či onoho tématu a prakticky se k ním nevracejí zpět. I když se vrátí, jejich zápletka je no, proměnlivá. Ale mocní tohoto světa ti vytvářejí takové iluze, jak bych to řekl, víte, jako film nebo seriál, nebo jako alternativní život, ve kterém utvářejí a promýšlejí všechno. Samozřejmě, že tam jsou oni všichni elové, tedy řídí celý svět a tak podobně, bez legrace. Opravdu to tak je. A na všech těchto patologických představách je nejděsivější asi to, že téměř 100% z nich je spojeno s negativem. To znamená, že až na vzácné výjimky, až na vzácné výjimky, zdůraznuju, fantazie jsou no pozitivnější. A opět pozitivní prosnílka. Ale když se na to podíváte z běžného pohledu, tak kdyby se jejich děj vyvíjel v každém životě, tak je tam spousta negativ, kde jsou nutně nějaké scény, nějaká nadvláda, někdo nad někým, ale spravedla snílek všemu vládne, ovšem rozhoduje a tak dále. A tady je tvoje otázka, je to dobře nebo špatně? Špatně je to odporné. Proč? Protože plítváme na fantazii, na tento iluzorní svět svůj čas, svůj život a svou pozornost. Proto, abychom si zahráli s nějakou fantazií. A to je mimochodem odpověď na otázku, proč je u nás tak rozšířená herní mánie. Herní mánie je tedy skutečně v dnešní době veliký problém. Přičemž nezáleží na tom, zda člověk hraje v kasínu nebo hraje na počítači nějakou interaktivní hru, to není důležité. Člověk se připoutává natolik, že tím začíná žít. Proto je to vše velmi závažné. Je to funkce našeho vědomí. Vytvořit iluzi a zapojit do ní osobnost. Víte, problém je v tom, že osobnost nerozlišuje, opravdu nerozlišuje mezi fantazí a realitou. Proč? Jakákoliv informace, která je jí poskytnuta, je zaplacena pozorností, silou naší pozornosti. Mimochodem, velmi mnoho svatých odců hovořilo o tom, že nezáleží na tom, zda se dopouštíš hříchu v mysli nebo v činech. Je třeba mít se na pozoru před těmito jevy stejně tak. Řekněme to tak, že jakákoliv činnost, kterou prožíváme v hlavě, nebo kterou děláme v každodenním životě fyzicky, reálně, pokud je hříšná, pak je to hřích. Ať už je to v mysli, ve snech, fantazích, nebo je to skutečný projev. Pokud je to hříšné, je to hříšné. Proč? Odpověď je velmi jednoduchá. Osobnost nerozlišuje, říkám to znovu, zda se jedná o realitu nebo fantazii. Osobnost vnímá naše sny jako realitu. Jednoduchý příklad. No, až na pár výjimek. Obecně vidí sny každý, ale ne, každý si je prostě pamatuje. Až na výjimky si někteří lidé sny nepamatují, ale všichni je vidí. A proto, přátelé, většina z vás vidí sny. Vy si v nich jen velmi zřídka můžete uvědomit, že spíte. Není to tak, že je to sen. A tak vnímáte vše naprosto reálně. A opět se zde ptáme, proč si ve snu můžeme uvědomit, že spíme. Toto zapojení, kromě druhotného vědomí, které nám tuto hru vnucuje, se ještě začíná probouzet prvotní vědomí. Pozorovatel. A právě tady hodnotí, ano. Pozorovatel z pozice prvotního vědomí, nikoli z pozice osobnosti. Osobnost je zde jako pozorovatel. Ve skutečnosti přijímá vše, co jí je vnucováno. Takže... A když už člověk dokáže rozlišit, kde je sen a kde v podstatě je on? Pokud, ano, pokud dojde k probuzení prvotního vědomí jako pozorovatele, pak člověk může sen dokonce ovládat, hrát si, ale je to tehdy, pokud je člověk řekněme, natolik slabý, že je manipulován vědomím jako osobnost, pak ano. Obecně existují lidé, kteří se učí vytvářet řízené sny. To je vytvářejí scény. Fantazírují, jak v myšlenkách, tak i ve snech fantazírují. Kvůli čemu? Kvůli tomu, aby alespoň někde byli králem. Rozumíš? Takže Opět honba za silou pozornosti druhých lidí. To je jediný podmět, který lidi nutí šplhat na vrchol moci. Není důležité, pod jakými hesly a s jakou ideologií. Jediné, co je nutí tam mít, je pozornost. Pozornost druhých lidí. Co nutí lidi chodit do hor, dobývat Nedobytné a riskovat přitom život. Cizí pozornost. Co nutí lidi? Teď je módní, že v TikToku, na YouTube a na všech sociálních sítích ukazovat fotky, kde mladí lidé riskují. Vysí na jedné ruce někde tam pod nebesy, na výložníku jeřábu. Nebo se dopouští nějakých hloupých činů, když stojí na rukou na okraji vysoké budovy. To znamená, že riskují svůj život ne kvůli záběru, ne kvůli atrakci, kvůli pozornosti. No, ačkoliv zde je opět dvousečná zbraň. Ano, čím více ho sledují, tím více má zhlédnutí. Ve skutečnosti se zde vkládá více pozornosti, ale i zde někteří řeknou, a kam se tedy vkládá? Ano, do digitální podoby. Ale už jsme nejednou odpověděli, že moderní technologie to nepřerušují. Tedy, že moderní kamery, digitální záznam, Propojují člověka se záznamem do té míry, že je úplně jedno, zda se díváte na film, nebo člověka sledujete ve skutečnosti. Vkládáte svou pozornost do jeho obrazu a tento obraz přikrmuje samotného člověka. A jediné, o co zde bojujeme, je síla pozornosti. Proč? Protože, promiňte, toto je prvotní síla, síla alatu která je právě zaměřená na získání života. Pokud máme všední, no, řekněme to, čím plítvá náš organismus, můžeme to nazvat pránou, no, energie života, tak síla latu, to je úplně jiný zdroj. To nejcennější, co tu může být. To je zajímavé, Igore Michajloviči, zde je takový moment. Ukazuje se, že u mnoha lidí vznikají problémy. U těch, kteří sní se stanovením cílu, nic je v tomto životě nezajímá. Protože kvůli čemu v podstatě získávat nějaké dovednosti, věnovat se seberozvoji, deset let se pokoušet stát minimálně olympijským vítězem, například když si můžeš během pěti nebo deseti minut představit v hlavě scénu, kdy se nacházíš na vrcholu Olympu, kde je u tebe vše v pořádku, příjemně, jakoby nějak tak lehce, a člověk v tom nevidí a necítí žádné nebezpečí. Že, jak Samozřejmě jste správně ne. řekl, že chce neustále více. A přece obrazy, které se u tebe spouštěly, upřímně řečeno, každý, kdo snil, každý, kdo je snílek, a nás si prakticky budeme říkat kolem 100%, chápe, že obrazy, které už několikrát protáčel dokola, nefungují. A toto zaručené potěšení, které ti slibují vědomí a systém, neexistuje. Existuje? Nesouhlasím tak. se závěry těch lidí, kteří to říkají. Proč? Potěšení je. Jde jen o to, aby bylo vyčleněno dostatečné množství pozornosti ze strany osobnosti. A v reakci na to, náš mozek produkoval dopamin. Dopamin? Ano. Po každé je nutné rozšiřovat a vytvářet spletitější zápletku. A, a tak, a tak, času. prodlužovat dobu. Ano, ano, nejde jen o pozornost, ale i o ztrátu času, který je k tomu všemu potřebný. Prostě to člověka natolik vtahuje, jako hra, chápeš, jako drogová závislost. Jako alkoholismus, tedy všechno to, co ničí, tedy všechno to, co vám bere, přátelé moji, váš život, tyto hry ve vědomí, ve be fantazii. Někteří však řeknou: A jak potom něco promýšlet? Je v tom obrovský rozdíl, když například potřebujete něco vypočítat. K tomu právě slouží vaše vědomí. Musíte, já nevím, cokoliv postavit dům, musíte vytvořit architektonický plán, spočítat. Nebo pokud nejste architekt, ale chcete ho prostě postavit, můžete promyslet každý detail. A k tomu je potřeba váš mozek a vaše vědomí. Je to skutečně nástroj k tomu, abychom plánovali život. Ale pokud se dneska nechystáte stavět dům, ale vaše vědomí vám říká, že jednou vyděláte peníze, postavíte si svůj vysněný dům. A takhle mluví lidé často na sociálních sítích a kolem. A učí lidi, že stačí dostatečně fantazírovat, snít a ten dům dostaneš. A uvádějí příklady, jak tamhle člověk myslel, snil a dostal přesně takový dům. Říkám, že to nefunguje. Funguje to. Ale je jednodušší vyhrát ve sporce, víte, než dostat almužnu od systému. To je pravda. Stává se že systém pustí, když člověk zaplatil tolik, že no, nestojí to za to. Ta almužna od systému, rozumíte? A také jste říkal, že není snadné udržet pozornost na této myšlence. Samozřejmě, že to není snadné. Ano, dokonce i to, co si přeješ. Dobře, pojďme říct, proč se někomu daří vizualizovat si některé hmotné statky a jiným se to nedaří, i když tomu věnují úplně stejné množství času. Frekvence vkládání vaší pozornosti. Takže je to magie. Přátelé moji, to je skutečná magie, za kterou člověk platí životem. A proč platí životem? Protože plítvá svou silou. To je skutečně magie. Abyste dosáhli požadovaného výsledku v tomto hmotném světě, musíte odhodit všechny ostatní myšlenky. Co nejdále. Nerozptylovat svou pozornost ale koncentrovat ji zejména na bod požadovaného objektu. Takže pokud toužíte po domě, musíte ho přesně vidět. Musíte v něm žít. A to do nejmenších detailů. Řekněte mi, stojí to za to. Chceš dům? Tak ho postav, vydělej si. Pokud nemáš tuto možnost, tak nefantazíruj. Je to jednoduchý příklad. Ale vždyť, když konáš, tratí se zcela jiný druh energie, než když sníš. Samozřejmě, když fyzicky tratíš sílu, ano, nebo když něco přepočítáváš, tratíš pránu. A když sníš, když vkládáš pozornost do fantazie, tratíš alat. Rozdíl je šílený. Jestli ta síla, kterou můžeš obnovit, když odpočíváš, ještě něco. No obecně je prána také zásoba, řekněme, je to nádrž Ale... benzínu, kterou dostaneš na celý život. Nicméně její spotřeba předpokládá všechny naše životní okolnosti, kromě těch hříšných. A fantazie je hřích. To znamená, že nemůžeš snít. Jako bys hrál počítačovou hru, ano. A my to děláme. Mluvíme s někým v naší hlavě. Teď si se zmínila o olympiádě, že pokud je člověk zapálený pro sport, pokud má rád sportovní pořady, určitě se bude stavět na stupeň vítězů. Určitě. Prožívá tak život těch, které ukazují v televizi. Dívá se na tento obraz, na obraz sportovce nebo někoho jiného, a doslova se sám zbavuje této životní síly, právě této síly pozornosti. Proč? Protože vkládá do své fantazie, skutečně vkládá to, co je třeba vkládat dovnitř. To je to, co může dát život a neobrací ji k Bohu, ale dávají ďáblu. Řeknu tedy náboženským jazykem, co máš dávat Bohu. Nesmíš dávat ďáblu. Pro ďábla je něco jiného. Právě tato prána, tato zásoba životní energie, která se počítá asi na 800 let nebo i více. A my ji spálíme za velmi krátkou dobu. Takže tohle dávejte ďáblovi. Rozdělte se o to. Je to stříbro, které je určeno jemu. A také jste se Igore Michajloviči dotkl takového tématu. Dopaminu. Ráda bych o tom mluvila. Protože přece ve skutečnosti v podstatě je to to, čím se, řekněme, systém s námi vypořádává za to, že sníme. Systém se nevypořádává. Láká, láká nás tím. Drží nás tím, samozřejmě. Začínáme snít. Na tom nezáleží. Vezměte si jakoukoliv zápletku, kde jsi například hrdina. Já nevím, pomáháš opicím, jedním pohledem schazuješ banány a je to. Opice stloustly, ani nemusí lézt na stromy, nosí tě na rukou. A zdůrazňuji, opice tě nosí na rukou, obdivují tě, chápeš. Nezáleží na tom, jaké jsou alfa. to opice, ty jsi, jsi alfa. alfa. Všechny naše fantazie směřují k tomu, aby se člověk stal alfou nebo obětí. To není důležité, aby přitáhl pozornost. Upoutat pozornost i v těch objektech, které si vyfantazíroval. Představte si, platíte skutečnými penězi. Jen proto, abyste si koupili iluzi. Řekněme, že jste zaplatili peníze, abyste uviděli fotografii zmrzliny nebo bombonku. Je vám sladčej? Takový je život. Zaplatili jste životem za mrtvé. Vytvořili jste také objekty, které vám údajně věnují svou pozornost, ale je to vaše pozornost, která se nevkládá do vás. Je vložena do tohoto obrazu, který jste si sami vymysleli. Nevymysleli jste si ho vy, byl vám nucen. Opět tento moment. Vymysleli jste si ho sami, ne, vy jste ho financovali. Nikdo z vás nic z toho nevymýšlí. A zde se objevuje druhá pravda. To znamená, že my jen financujeme to, co nám škodí, co nás zabíjí. Ale je to zajímavé. Zajímavé kvůli čemu? Kvůli tomuto dopomenu. Ano, který nás... No, jako by stimuluje. K tomu. Ano, ano. Tomu ano, ano, ano tomu více času, ano, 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 Sil a energie. Cítíme se energičtější, je nám zajímavý, chápeš. Lidé si na to snění speciálně vyčlení čas. No, za prvé oni sní pořád. A proto to je, když už vymyšlejí kino, ne film ano, tedy takový alternativní život, vždycky si na to najdou čas, přičemž dostatečně mnoho. Víte, když se věnuje tolik pozornosti nějaké takové záplece a takovému snu, pak najednou se lidé setkávají s tím, že jednoho dne se tyto myšlenky stanou tak vtíravými, že přijdou i tehdy, když o vůbec nestojí. Je to jako víte, je to jako. Počkej, by... kdy přicházejí, když je zvali. No, člověk jestli, má iluzi kontroly, že vytvořil svět, do kterého to může, když iluze. chce uniknout. A teď si odpověděla iluze kontroly. A co vede takového člověka k tomu, aby se všeho vzdal? Vzdal se rodiny, vzdal se práce, vzdal se perspektivy a seděl. A jen hloupě snil, což mu nic nedá. A víte, že je to všechno stejné povahy, ať se díváš na seriál, nebo sleduješ sportovní pořad, který prožíváš, nebo fantazíruješ. To je úplně to samé. Povaha a podstata je stejná. Vzít vám život. Bez skutečnosti je to tak. Nesmyslné. No, víte, teď je to pobouřující věc. Taky se mohou trochu pohádat. Nemá smysl sledovat seriál, který ti nic nedá. Který prožíváš, řekněme, ve kterém nezískáš dovednosti, nerozvíjíš se. Nerozvíjíš se v žádném, řekněme, užitečném umění. Proč? Co znamená užitečné umění? To znamená, že se můžeš rozvíjet, pokud jsi malíř, malovat. To znamená, díváš se, jak lépe malovat, jak pochopit námět. Pokud jsi spisovatel, můžeš se trénovat ve slohu. Promiňte, pokud jsi matematik, řešíš matematické úkoly. Dobře, jsi zámečník, to není důležité. Opravuješ auta. Na co se díváš, jak opravit, v jakém případě? Co se děje s autem? Je to dovednost. Je to potřeba. A tady je jasné, že se rozvíjíš jako profesionál. To, co ti umožní vydělat si na kousek chleba, nasytit své tělo. Ano. K čemu? Aby správně fungoval. No, protože máme tři druhy výživy. My jsme vůbec zajímavá stvoření. Máme pránu, pokud nebude, tak ať by si jakkoliv krmil svůj organismus, promiň, ale stejně zemřeš, příteli můj. To je to, co dává energii i organismu a tomu našemu vědomí. A také vazby mezi nimi a podobně. Prána, to je hlavní životní energie pro nás jako pro člověka. Jídlo, to je hlavní energie pro to, aby naše tělo žilo. Jídlo a voda, to je pravda. A plus kyslík, víte? Tedy, no, berme to jako jednotku, ano, krmit tělo. A existuje ta nejdůležitější energie, a tou je alat, který má právě osobnost. A když to všechno rozložíme do frakcí, tak alat je univerzální nejčistší energie, ze které se skládá všechno. Proto taková vzdálená, vzdálená frakce smíchaná se vším, to už je prána. A jídlo je, promiňte, to, co zbylo ze zpracované prány, která byla tisíckrát zpracována. A to je forma energie, kterou konzumujeme jako jídlo. Ale jídlo nám nedává tu sílu a energii, která by, řekněme, nahradila pránu. Ne, to není možné, protože pránou je ohraničena délka našeho života. A ještě zdůrazním, prána hraje obrovskou roli v magii. A právě Alat hraje obrovskou roli v životě. V dosažení života, ano. Řekněme to tedy takto, ale Anti-Alat dává kolosální možnosti v magii, protože to je nejcennější věc, která může být. Proto se stále honíme za touto energií. Vždycky chceme něco sníst, když jsme hladoví. Každý den musíme krmit své tělo. Někteří samozřejmě mohou hladovět určitou dobu, ale stejně je potřeba jíst. Organismus se stejně musí krmit. Prána je také velmi důležitá. A jsou někteří, kteří se za ní honí. To jim také umožňuje. No, mít výhody ve srovnání s ostatními lidmi. A alat, to je to, co je nezbytné, to, co je důležité. Toto od prvopočátku ovlivňuje všechno a jeho nejdůležitější funkcí je to, že dává život. Igor Michajloviči, no, v takové honbě systému silami alatu. Pokud systém dokonale prostudoval člověka a chápe, že jsou určité situace spouštěče, které vznikají v jeho životě a on rychle utíká právě do fantazírování, může vytvořit a takovým způsobem vymodelovat vnější život člověka, že takových situací bude je v jeho životě více? Ne, nemůže. Systém to dělá. Je to jeho hlavní funkce. Tvůj život ve vnějším se nezlepší, ale bude se pouze zhoršovat a takové situace, Může co, se zlepšit, pokud je to výhodné samotnému systému. Proč? Je hlavním spotřebitelem naší pozornosti, naší síly a vlastně i naší prány. Chápeš? Ale jeho hlavním cílem a úkolem je vzít nám co nejvíce alatu. Tohle není fantazie, přátelé. Věnujte trochu pozornosti a pozorujte se. A pokud tomu chcete skutečně porozumět, vezměte si jakékoliv náboženství a pečlivě ho z tohoto hlediska prostudujte a najdete zde mnoho odpovědí, zejména praktikujících těch, řekněme, jako jsou svatí otcové v křesťanství. Ano, jak moc mluví o síle pozornosti. A opět o těch obrazech. Ach ano, víte. To je to nejděsivější, co ve skutečnosti ano. může být. Proč varují? Proč o tom mluví? Ano, v různých náboženstvích tomu mohou říkat jinak. Alat je prapůvodní název. Je to síla Boha. Je to to, co dává život. Chápete? No je to alat. Říkáme tomu tak, jak tomu říkali Bohu i kdy. Pak to každý nazýval po svém. Lidé vytvářeli náboženství na základě učení. Vymýšleli si všechno spojovali to a nazývali to též různými jmény. Víte, jako je prána a či. Ano, na východě máme ci, je tam či a je tam prána. No a je to různé. Jedna energie dělá jedno a druhá druhé. A pokud vezmeme dávnější časy, pak energie či je to, co ničilo vše živé. Energie cí, ano, to je to, co jsme s nádechem dostávali. A prána je něco, co se nám uvolňuje jako zásoba životní energie a je téměř nemožné ji doplnit. Lze ji však sebrat jinému. Takže... A na to, samozřejmě, jsou praktici, kteří tím žijí, je jich docela dost. O tuto sílu se bojuje všude kolem. Řekněme, že všichni bojujeme o pozornost, že... A někteří lidé bojují za emoce, tedy právě za ty stavy, kdy člověk vydává pránu. Jednoduchý klasický příklad, který je popsaný, řekněme, i u Anastazie Nových, když se člověk ve frontě začne hádat a vytvářet nepříjemnou situaci. Ano, správně i Je to dobře popsáno v knize Ezosmoza. To jsou lovci prány. Proč? Protože člověk se začne cítit nepříjemně, když vidí takové lidi. Začíná být podrážděný, třásce a v tu chvíli se mu začíná vyčerpávat prána. nesoustředňuje svou pozornost na tento objekt. Naopak, chápete, to znamená, že existují zde techniky a způsoby, jak lidem vzít nejen jejich majetek a prostředky, ale co je nejhorší, i životní energii a energii, která dává život. No. To je energetický vampirismus, to není výmysl. To není fantazie. Je to skutečně tak. Ale stačí to vypozorovat. Vždyť říkám. Takže chápete, potíž je v tom, že teď mluvíme o těch věcech, které si nemůžeme osáhat. Nemůžeme vzít nějaký přístroj a změřit to. A když to nemůžeme udělat, znamená to, že to věda popírá. Ale věda spoustu věcí nemůže udělat. A tolik si toho na svou omluvu vymyslela, že víte, no jak by, taky se můžeme zasmát. Řekněme, nebudeme otevírat toto téma. Vědě. Ano, nedůvěřovat vědě. Je nebudeme otevírat tam. toto téma z mnoha důvodů. Věřte mi, že těchto důvodů máme velmi, velmi mnoho. A jsou objektivní a prokazatelné v mnoha a mnoha otázkách. A v jedních oborech, řekněme. A tady mluvíme o těch věcech, kam se věda nedostala. Nemůžeme to vidět ani změřit, ale můžeme to posoudit podle nepřímých příznaků. To znamená, že fakticky a podle toho, co se děje, řekněme s člověkem, můžeme pozorovat už následek. Tuto energii samozřejmě nemůžeme pozorovat jako příčinu. Ale každý z nás je schopený cítit. A není možné si ji s něčím splést. Pokud člověk cítí sílu a letou. Promiňte. I když je téměř mrtvý, vše v něm uvnitř ožívá. Řekněme to tak. Ano, na tělo to nemá vliv. Ale mimo děj. Síla ducha. Ano, síla ducha. Naprosto správně. Alat. To je síla ducha. Prána ovlivňuje tělo. To je jiná energie. Zde, přátelé, jen pro jednoduché pochopení toho, co je prána, co je alat. No, řekněme v jednoduchém pojetí, ano. Vezměme si auto, zde je nádrž a benzín hní. To je prána. Podle toho, kolik se natankovalo v závislosti na spotřebě motoru a ještě záleží na způsobu řízení, tedy jaký je návyk. Ano, charakter řidiče a podobně. Spotřebuje spoustu paliva nebo málo. No, každopádně je tu dost paliva na to, abyste se dostali z bodu A do bodu B. Co je to alat? Alat je elektrická energie, která napájí všechny senzory, všechny systémy, včetně navigace v tomto autě, aby jsi věděl, kde se nachází bod A ze kterého vyjíždíš a bod B, do kterého máš dorazit. Jinak budeš bez navigace jezdit pořád dokola a nikam se nedostaneš. Jak se říká, odkud jsi vyjel, tam i zůstaneš, protože jsi spotřeboval všechnu pránu nebo všechen benzín. Myslím, že takto je jasnější, jaký je mezi těmito energiemi rozdíl. Ano, skvěle. I když byli známi odedávna a hodně o nich mluvili, ale to je jiné téma. Igore Michajloviči, také jsem se z lékařského hlediska zamýšlela nad tím, jak nebezpečné je toto fantazírování a snít. Vraťme se ještě jednou k dopamenu. Vždyť vezmeme-li v úvahu psychické poruchy, jako je schizofrenie, zejména pokud jsou spojeny s bludy a halucinacemi, pak farmakologické preparáty, antipsychotika, preparáty. jsou látky, které jsou určeny ke snížení dopaminu, s cílem zablokovat tyto dopaminové receptory v naší hlavě. A z toho vychází, že vědomí člověka neustále stimuluje k tomu, aby se množství dopaminu zvyšovalo. Samozřejmě. A když si uvědomíš a vyvodíš tuto paralelu, že tato cesta je jakoby začínající nějakou mizanscénou, jako ve filmu, pak se tomu věnuješ víc a víc, pak nutkavé fantazie, Vede to z největší pravděpodobností k takovým bipolárním schizofrením poruchám. To začíná. Samozřejmě, ano, ale to je, pokud si člověk už moc zahrává. Obecně tento problém začíná už v raném dětství. To znamená, že dítě, jak jsme už zmínili, je od tří měsíců naladěno na negativitu a pak je negativity stále více a více. To je důležité. Malé děti, i když jsou jim dva roky, Oni právě uvažují z pozice negativity. To znamená, mama odešla, znamená, že ji někdo ukradl. Takže a ne to dítě. Negativní hodnocení, ano, sociální Samozřejmě. chování lidé také. Ano, velmi důležité. A co zde diktuje egoismus. Ve uh -huh. skutečnosti se dítě strachuje o matku pouze jako o nástroj, nebo řekněme, objekt, který mu umožňuje přežít a chrání ho. Ve skutečnosti se dítě bojí o sebe. A právě zde se formují tyto prvotní návyky fantazií. A tady vědomí chytá člověka. A čím dál, tím víc. My jsme se ponořili do takového tématu. Chápu. Mnohé toto téma trápí. Víš, nechci to moc. Rozebírat. Rozebírat, vyzdvěhovat, jinak potom... Ale tady jste narazil na další velmi důležitý moment. A jsem velmi ráda, že jsme se ho dotkli. Řekl jste, že tříměsíční děti mají určitý sklon k negativismu v takovém... V hodnocení sociálního chování, a to je skutečně tak, protože a čím dál, tím více. A existuje mnoho výzkumů, které nám říkají, že naše vědomí je jak negativní, tak egocentrické, tak i agresivní. Ti lidé, kteří na sobě pracují, si toho v podstatě už všímají, jako by v sobě, ale ti lidé, kteří na sobě to. nikdy nepracovali, existuje pro ně alespoň nějaký vědecký důvod, nevěřit svému vědomí? Neexistuje. Věde říká to, o čem mluvíš, opravdu to tak je, ale každý egocentrik, který na sobě nikdy nepracoval, který kašlal na Boha, na všechno, je ne na sebe, chápeš, i když se považuje za věřícího, dělá všechno, jak se má, ale ve skutečnosti je to egoista, který ve skutečnosti na sobě nepracoval. On to nepochopí, to, o čem spolu mluvíme, chápeš. Proč? Protože jemu se zdá, že je u nich všechno v pořádku. V takovém případě je možné jít ještě dál. No tak pojďme. Pokud naše vědomí přesněji pokud ano. je to osobnosti jedno zda, děj obrázku probíhá v realitě nebo ne, ano. nebo je ve fantazii, to znamená, je Vzduch takový rozmi. efekt jako u nezralé osobnosti. U nezralé osobnosti, pak ano, nesvobodné, kterou kontroluje vědomí. Nerozlišuje to. Pak to vysvětluje takový efekt, jako je placebo nebo nocebo. Ano, vysvětluje to úplně na 100%. Co je to placebo? Nebo nocebo, ano. To je, když tvé myšlenky, iracionální strachy, většinou nocebo. Pozornost. Ano, ano, vkládáš do nich, aktivuješ. Síla pozornosti, která se vkládá do jednoho bodu, do jednoho činu. A ve skutečnosti se to děje. Pokud si vložil, odhalují celou podstatu jakékoliv magie, chápete? Pokud si do toho vložil dostatek síly pozornosti, aby to mohlo změnit, dokonce materiální svět, nehledě na samotnou situaci, změníš to, Máš-li dostatek síly, přesněji ne síly, ale schopnosti soustředěně vložit sílu své pozornosti do určitého bodu v minulosti, aby změnil minulost, týkající se konkrétně tebe, můj příteli. K tomu, aby se nyní tvá situace změnila, můžeš to udělat. Otázka je jiná. Stojí to za to. Jednoduchá otázka. Chápeš, do budoucnosti to vložit nemůžeš. Proč? Ano, existuje limice trvačnosti, pár minut, ale nehraje velkou roli. Nic se nepodaří, nevyhraješ, ale do minulosti můžeš. Skutečně můžeš změnit jen věci, které se týkají tebe osobně, pokud tě něco zžírá, nebo ještě něco. A nejzajímavější je, že řeknu, ano, magie, magie, jdeš a zapisuješ to. Jedná se o příklady, které se děly. To jsou věci, které byly poměrně dobře proskoumány. Je to něco, co, no řekněme, přimělo lidi utratit miliardy za tyto výzkumy. To je to, co hledali v ANNRB a ve všech ostatních institutech. Víte, kolik vůbec stálo? Řekněme, křesťanství, vydržování institutu a nenerbe. Teď řeknou, za to může Hitler. Přátelé, ve svých vyjádřeních jsem se nemýlil. Kdo má zájem, pátrejte. Dále nebudeme toto téma rozšiřovat a někomu něco dokazovat. Víte, že do toho byly investovány miliardy a miliardy peněz ve zlatě. Proč? Protože tato síla existuje a je schopna mnohého. Jedinou otázkou je, zda stojí za to jí použít. A co z ní jako člověk získáš? Otroctví v lepších podmínkách. Ale stále budeš otrokem. Pokud je člověk duchovně svobodný, chápe, že jakákoliv iluze, ať už je jakákoliv, dokonce víte, ta největší, no, řekněme vaše endorfínová fantazie, prostě taková, úplně nejnej, nej, pokud se realizuje v tomto materiálním světě, nestojí za nic. Protože jediná věc, která zde stojí za to, je možnost získání věčného života. Nic na tomto světě se nevyrovná ani jednomu doušku, jak se říká, rajského vzduchu, chápete? Je těžké to pochopit, pokud to neznáš pokud se s tím nesetkal, zvláště pokud si na sobě nepracoval. Ale pokud člověk na sobě pracoval, pokud v sobě pěstoval lásku, pokud usiloval o Boha celou svou duší, pokud jeho srdce je naplněno opravdovou boží láskou, pak chápe, o čem mluvím. Jinak se to pochopit nedá. Víte, řeknu to takhle, pro tyhle otroky vědomí jsme jenom hlupáci. Upřímně řečeno, jsme lidé, kteří zabloudili, jsou zaostalí, víš. Já nevím, co věřící tam, no, vůbec nějací střeštění sektáři, víš, která zabýváme se sebeklamem, protože na vymýšlet se dá cokoliv. A podívej se, jak funguje jejich vědomí. Mohli jsme si výmýšlet, že něco cítíme. Vždyť oni si také mohou výmýšlet. A okamžitě dostanou co? Emoce, vzestup, spoustu endorfínů, cítí se dobře. Ano, chemický koktejl. Ano, chemický koktejl. Člověku můžeme vnuknout cokoliv, on to pocítí. Přátelé moji, ano, ale lásku Boží nemůže nikdo žádným koktejlem nahradit. Pokud to jde od duše k duši, pokud to vnímáte sebou samými jako osobností, tak nahradit to něčím je nereálné. Je to opravdu, měli jsme pořád, že Bůh je kajf. Je to nejvyšší kajf. Který člověk může skutečně, řekněme, pocítit, ano, zažít, nebo ani nevím, jak to vyjádřit. Existuje slovo štěstí, že? Řekl bych, že ve srovnání s láskou Boží je všechno naše chápání štěstí ničím. Je to prach pod nohama, protože to, co skutečně. Dává lásku Boží, když se v člověku probouzí, když o ní bojuje dnem i nocí, když ji skutečně rozvíjí a když dostává odpověď. To je život. Tady nejsou potřebné žádné halucinace, žádná fantazie, nic. To ale neznamená, že se člověk zastaví a ztratí zájem o tento svět. Ne, naopak. Začíná chápat, jak moc je zdejší svět prohnilý. Kolik lidí se nachází v otroctví Satana, promiňte, a ani to nechápou. Ačkoliv jsou lidé potenciálně silní, a tady je také problém, čím se člověk, řekněme, rodí duchovně potenciálně silnější. Lidé mají různé podmínky. Je to skutečně tak? Neznamená to, že by byl v minulém životě lepší, horší nebo ještě něco. Víte, jako zákony karmy, že se pak narodíš do horších podmínek. Ne. Řekněme, že je to pořadí. Víte, jaká přijela tramvaj? V takové jedeš. Neměl si umírat ve špatný čas. Pokud se ti nelíbí tramvaj, do které ses dostal. Vše je zde čestné a spravedlivé. Tak se stává, že někteří lidé se dostanou do skvělé tramvaje s velkým potenciálem, a obrovským množstvím energie. Ano, řeknu to takhle, podmínky jsou obrovské. Ale na tyto podmínky pro osobnost se také vytváří přímo uměrné podmínky pro druhotné vědomí. A vše se vyrovnává. Startovní pozice je pro všechny stejná. A dále vše závisí na nás, na našich rodičích, na našem prostředí, na našem světě, ve kterém žijeme. Proto je výsledek takový. Fantastů je plno, maniaků je spousta a je to skutečně tak. Lidé se už snižují k takovým věcem, že víte, kdyby existoval přístroj, který by lidem ukázal, co si my jako lidé vytváříme v hlavě, je to hrůza. Je to skutečně hrůza. Za prvé, vrazejí jsou prakticky všichni. Maniaci jsou prakticky všichni. V hlavě dělají takové věci, které v životě neuvidíš. Prakticky všichni, ale v životě vyprávějí a odsuzují ty, kteří jsou v jejich chápání stokrát horší než oni. Ve skutečnosti jsou však lidé, které v životě odsuzují, v tomto životě stokrát méně hříšní než ti, kteří hřeší ve svých fantazích. A ještě jednou zopakujeme, není důležité, zda ve fantazích nebo v životě, je to všechno. Pokud je to hříšné, je to všechno hříšné. Osobnost neví, zda je to fantazie nebo realita, protože ona dostává obrázek, dostává fakticky obraz o tom, co se děje, co se stalo, nebo co se má stát. A zde, v závislosti na tomto obrázku, který naše osobnost obdržela od našeho vědomí, osobnost přiděluje tuto sílu a latu, tedy jako energii, jako, jako prostředky. Ve skutečnosti je všechno jednoduché, velmi jednoduché, ale celá magie se drží na naší pozornosti a ona skutečně existuje. A to je placebo efekt. Lidé se vyléčí z těch nejhorších nemocí, pokud tomu uvěří, jak se říká. A co je víra? Víra je obrovský koláč odříznutý z vašeho života. To je obrovské množství vaší pozornosti, vložené a soustředěné do jediného bodu. A to je vaše víra. Ale existuje i nocebo. A co je to nocebo? A jaký je rozdíl mezi? Počkej, a jaký je rozdíl mezi placebo a nocebo? Je to stejný efekt, ano. Pojďme si vzít jednoduchý příklad. tvoří řekněme, nějaké místo, kam se nesmí chodit, jinak zemřeš. Ano. Šamani tam říkají ještě něco. A skutečně, lidé tam vstoupí náhodou a zemřou. No to je potvrzeno skutečností. Takže tam není žádná radiace, nic tam není. Ale je to svaté místo, a za znesvěcení zemřeš. No, jsou místa, kde zemřeš hned, tam z pravidla nikdo nechodí. A pak jsou místa, kde určitě následně zemřeš. Je to všechno nocebu. Ano, prostě když Proč? Ty? Protože nebudu jmenovat místo, ale existuje jedno místo, takové. Nikdo tam nechodí. Je moc strašidelné. Všichni šamani vypráví. Místní, nejen místní, ani turisté tam nechodí. Dokonce ani slavné expedice, které zkoumají paranormální jevy a podobně, tam nejezdí. Proč? Protože je považováno za skutečně smrtelně nebezpečné. A toto místo existuje už stovky let. No, když jsme byli mladí s přáteli, tak jsme o tom prostě nevěděli. Opravdu nás nikdo neinformoval. Šli jsme vlastní cestou a zůstali nocovat na pohodlném místě. Takové místo, taková dobrá jeskyně. Takový cestovatelé rozdělali oheň, přečkali noc a odešli. A po nějaké době jsme zjistili, že podle všeho jsme tam měli zemřít. Chápete? Nocebu efekt. Teď tam šamani budou vyprávět, že duchové a jejich přátelé duchové zapálili oheň a připravovali si šašlik. No, nedělali jsme šašlik, ale na tom nezáleží. Jestli budou ospravedlňovat konzervy, nevím. Budou no, se něco si vymyslí. No, no, něco vymyslí, ano. Prostě když chápeš, že je tvé vědomí negativní a že když nekontroluješ práci tohoto vědomí, automaticky nasycuješ svou pozorností tyto obrazy, Samozřejmě. které ti podsouvá. Ano. Pak možná z pohledu takových empirických dat a vědeckých výzkumů se pro člověka stává pochopitelným, že vědomí je potřeba kontrolovat, myšlenky je potřeba kontrolovat, proto, aby tento proces nebyl automatický. Samozřejmě je to potřeba. Ano. Protože bohužel cesta, kterou dláždí taková GPS navigace, je skutečně objektivně smrt člověka a duchovní smrt člověka. Nesmyslnost a existence. I zde v tomto světě. Prostě, víte, upřímně řečeno, moc tomu nerozumím. Nerozumím všemu, to ano, ale stejně tomu nerozumím. Člověk se narodí na tento svět, dostane šanci žít, a dělá vše proto, aby se stal subosobností. Každý se přece podvědomě bojí smrti. Proč? Dokonce jako osobnost. Protože zná následky. Ví, co se stane. Chápe, že toto je jediný život. Každý člověk to vnímá pokud mu to ovšem následně nezastřelo vědomí. Ale když si člověk sedne, sklidní se, popřemýšlí, zváží, chápe to, na jedné straně cítí klid. Tento klid mu dává osobnost, že všechno může být v pořádku, ano. Je přece ve spojení s věčností. A na druhé straně to, co je níž, člověk pocituje beznaději. Muka, to, co se popisuje jako peklo, každý člověk. A chápe, že náš život není omezen fyzickým tělem, že život začíná poté, co se osvobodíme z tohoto kokonu, když se staneme motýlem. Jedinou otázkou je, zda bude tento motýl žít v kleci nebo dokonce, řekněme, na laboratorním stole nebo v překrásné zahradě. A žít bude buď na věky v překrásné zahradě, nebo velmi, velmi dlouho u takového laboranta, nějakého maniaka. Jinak to říct nejde. Všichni to přece víme. Proč se neřídíme tímto vnitřním pocitem? pocitem? Tak toto nechápu, upřímně řečeno. Ano, vědomí nás rozptiluje, ano, je v nás proud masa různých informací. Ano, náboženství nepoužívají pravé znalosti v čistotě, protože už jsou transformované. Příliš mnoho bylo změněno, mnoho se ztratilo, stává se lidský faktor, ten týž faktor vědomí. Ale přesto pravda zůstala. Přesto existuje pochopení. No, jak? Lze vyměnit živé za mrtvé. Jaký to má smysl? Víš, tomu právě nerozumím, to je přesně ten samý nocebo efekt, jinak se to říct nedá, ano. I když, jaký je rozdíl mezi placebem a nocebem? Žádný. Magie. Je to vložení pozornosti. Nezáleží na výsledku. Jde jen o vložení pozornosti. Co jsi zpřál, v co jsi věřil, to si dostal. To je vše. Není to tak. Myslím, že je to absolutně tak. No mnozí se budou ptát, já odstoupím. Co dělat v takové situaci? Ano, proto vám radím, moji přátelé, abyste sami sobě neublížili, abyste se nepletli ve svém vlastním vědomí, nezabývali se těmito fantaziemi v hlavě, rozvíjejte lásku. Je to velmi jednoduché, tu, která vychází zevnitř. Nefinancujte prázdné řeči v hlavě, prázdné obrázky v hlavě. Víte, jak se říká, sníci, nesní příteli. Pokud něco chceš, vydělávej, udělej, tvoř. Jen zváš, zda to opravdu potřebuješ nebo ne. A všechno bude v pořádku. A plně vkládej svou pozornost do získání života, věčného života, do lásky, do lásky Boží. Nic se jí nevyrovná. Ale nejprve se naučme milovat jeden druhého. Děkujeme, že jste byli s námi. Děkuji vám, je to velice důležité téma. Moc krát děkuji. No, je to zajímavé téma, hluboké a myslím, že pokud to naše přátelé bude zajímat, budeme v něm pokračovat. Moc krát děkuji, přátelé. Děkuji za to, že jste.